Dobrý den. V tomhle krátkém videu si představíme práci s novým firmwarem, kdy QNAP udělal velký pokrok a dostává se o stupínek výš. Vidíme nalevo vyjížděcí plochu, vidíme ikonky na ploše, se kterými můžeme manipulovat. To si ještě ukážeme. Přehlední nastavení toho konkrétního uživatele, který je momentálně přihlášený. Můžeme mu tam samozřejmě hned měnit jméno, heslo, můžeme měnit prostředí, plochy a upravovat si vlastně tu pracovní naší plochu dle našich představ. Pokud si otevřeme více aplikací, samozřejmě je vidíme nahoře na liště, nemusíme otevírat, zavírat pořád dokola různé aplikace, ale můžeme se nechat otevřené. S ikonkami nebo s těma aplikacemi a s ikonami aplikací můžeme na té ploše manipulovat. To znamená, že my máme k dispozici 3 plochy a my si ty plochy můžeme uspůsobit zase našemu přání. Můžeme si například dle funkcí těch aplikací udělat plochy. Což je zase velmi praktické pro přehlednost vlastně práce. V tomhle krátkém videu si ukážeme všeobecně vlastně to prostředí, jakým způsobem vypadá, jaké jsou změny, a v dalším videu nebo až v dalších videích budeme ukazovat ty konkrétní funkce toho nastavení NASu. Tady jsme v ovládacím panelu, vidíme zase ty funkce, které si pak později přiblížíme a ukážeme nastavení. Co se týče tohoto videa, vznikalo na NASce 269L s HDMI výstupem, to znamená, máme tady mediální přehrávač XBMC po propojení HDMI s naším televizorem. Máme v podstatě domácí kino, filmy ve Full HD rozlišení, přímo přehrávané s naší NAS. Tady vidíme, že sem dokážeme prokliknout vlastně na nainstalované aplikace, kde vidíme, které aplikace jsou spuštěny, které jsou zakázány. Můžeme se na ní kliknout a rovnou se do té aplikace dostaneme. Je tam možnost, že nám to hlásí aktualizaci aplikací, to znamená, vidíme hned, jaká aplikace může být ještě aktualizovaná. Tady vidíme multimediální station, kam se samozřejmě můžeme nahrávat fotky a filmy a řadit se je do různých složek. Zase ty aplikace jsou srovnané v levém panelu i dle funkce, to znamená, máme zabezpečení, můžou tam být antiviry, pak síťové aplikace. Je to všechno konkrétně srovnaný a přehledný. Takže tak jsme se tak všeobecně projeli vlastně, co můžeme čekat na NASkách QNAPu s novým firmwarem. A dále budeme pokračovat právě konkrétními videi, kde si ukážeme nastavení různých funkcí toho NASu